Strana 25, cvičení 4, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Společně se nejdříve pustíme do úlohy A. Přečteme si 10, 1,5 desetin litrových lahví, to mi nejde z pusy. To většinou přečteme spíš jako 1,5 litrových lahví limonády, stojí 300 korun. Kolik stojí 1 decilitr limonády? Zajímavá úloha. Tak ji společně vyřešíme. Tak, ještě jednou čtu a vypisuji důležité informace. 10 krát 1,5 litru limonády stojí 300 korun. No ale já mám vypočítat jeden decilitr, takže se musím nejdřív těm decilitrům dostat. A tady je 10 lahví, tak z toho udělám jeden objem, vynásobím to deseti, násobím deseti, pohybuji desetinou čárku doprava o jedno místo 1,0, takže 15 litrů. No a těch 15 litrů, kolik pak to je decilitrů? 1 litr 10 decilitrů, 1,0 k tomu 150 násobil jsem deseti decilitrů a to je stále těch 300 korun. No a já tě, nyní ty koruny musím rozdělit na decilitry, takže jeden decilitr vypočítám jeho cenu je jako 300 děleno 150 a to už vidíte, že to je, jo, když takhle když poškrtáme 30 děleno 15, rovná se 2. Takže 1 decilitr stojí 2 koruny. Porovnáme s řešením. Jo, je to tak. Bezvadný. No, no a vy si teďka Přerušíte na chvíli video a pustíte se buď do B, nebo do C, nebo do obou najednou. Takže přerušte video a za chvíli se setkáme a porovnáme si řešení. Tak čemu jste se dopočítali? Podíváme se na B. Do varné konvice se vejde 1,7 litru vody. Kolik? Plných hrnků čaje o objemu 3 decilitry můžeme z jedné konvice připravit. Takže tady jsou decilitry, tady jsou litry, tak to musím nějak převést. Takže 1,7 litrů rovná se kolik decilitrů? <kly> 1 litr 10 decilitrů, takže to máme 17 decilitrů. A teď těch 17 decilitrů budu rozdělovat na ty šálky po 3 decilitrech, rozdělovat po 3, 17 děleno třema, aha, to bude se zbytkem. Nejbližší nižší násobek čísla 3 je 15, 15 děleno třema rovná se 5 a zbytek 2 je kolik? Plných hrnků, takže tohle jsou plné hrnky. Že nám tam ještě 2 decilitry na další hrnek zbyly, to nás nezajímá, takže naplníme 5 plných hrnků. Mhm, 5 plných hrnků o objemu 3 decilitry. Z jedné takhle velké varné konvice. Fajn. No a nyní se podíváme na C, -čko. jak pak to tady je. Zahradní sud na vodu má objem 1,6 hek desetin hektolitru. Hm. Na zahradě jsou čtyři sudy. Tři sudy jsou plné a čtvrtý je naplněn do poloviny. Kolik litrů vody je celkem ve všech sudech? Tak tady hnedka mě zaujaly litry a tady mám hektolitry, tak to musím převést. 1,6 desetin hektolitrů. Kolik pak se to rovná litru? 1 hektolitr 100 litrů násobím 160 litrů. A teď jdeme naplňovat ty sudy. Tři sudy jsou plné, takže to máme 3 x 160. No a potom je tady A plus Čtvrtý sud je naplněný do poloviny. Takže jak vypočítám polovinu? Rozdělím na dvě části. 160 děleno dvěma. Tak, závorky mají přednost, takže 3 x 160, 3 x 100, 300, 3 x 60, 180, to je, máme 480. Plus ta polovina, 16, 0, 8, 0, k tomu 80. Rovná se dohromady 560. Takže na zahradě je celkem 560 litrů vody v těch sudech. Je to tak? Ve všech sudech je celkem 560 litrů vody. No, tohle to byla velice hezká slovní úloha. Kdy jsme si ještě procvičili, co to je polovina.